Tak, takže dobrý den, vítejte jako každou neděli v našem pořadu Info z klubu Boxing Poděbrady a máme tu zde Radima Winklera. Zdáme ti, zdravím vás. A přesně, ještě, že jsi neřekl čau lidi, vole. Ale přemýšlel jsem, že když jsem tam písem, tak řeknu čau lidi, říkám, to byl vlastně ten Babiš. Jo, tyvo, přesně, to by na nás házeli, tady bys tý obraz. To bys to musel vestříhnout, tyvo, a začít znovu. Lítali ty vajíčka, víš, jako lítali, on to tady v Poděbradech, a oni po něm házeli a měli obrovský nápisy. Obrovský nápisy jako ne a ne, místo ano, že jo, tak to. Tak, Radimku, ty kluku, tak čím začnem? Začnem tvojí prací. Já jsem tady minule říkal, co děláš, nebo jak tě vybírá Lukáš. Tak co pak děláš, ty kluku? Tak na konci jsi to zmínil, no. Jsem u policie. U policie. Pomáhat a chránit. Pomáhat a chránit. Takže kdybyste, ale nejsi jako třeba dopravní, nebo co ty děláš? Hele, já jsem dopravní policista. Já jsem začínal na prvosledový hlídce. Jasně. Že? Dělal jsem ti tady pro děti nějaký ty ukázky a tohle. Ano, k tomu se dostanem. Akorát, bohužel, nedávno jsem šel k psovodu, ano. Ale tam to nějakým způsobem nedopadlo. No, takže nakonec jsem skončil na obvodním oddělení tady v Nymburce. Jo, takhle. Takže takový ten základní útvar teďka dělám prostě v rámci té pořádkové policie. No. Hele, tak začneme tím prvosledem, jo. Pobudem se bavit o boxu, o všem, ale co mě zajímá, na některých stránkách tady v Poděbradech, nebudu je zmiňovat, tak vždycky je natočená, někdo natočí policii, jak prostě jede třeba po kolonádě autem a že jede ještě proti směru a jde si cosi. Jak to funguje, já na to svůj názor mám, ale co si žel o tebe. Jak to funguje, když třeba, já nevím, má policie oznámeno nějaký třeba výtržnictví nebo něco, že mají někam dojet, tak tam asi přeci, i když mají služebnu vedle, asi nemůžou tyhle jít pešky, ne? Když budou ne, přesně tak. Přesně jak říkáš, musí tam prostě jet autem. I kdyby to bylo hned, kdyby to bylo kousek vedle, no. Tak prostě autem. Nevíš, co tam bude, může tam někdo být prostě koho zajistěj, zadržej. Jasně. Pak ho potřebuje eskortovat, že jo, na to místo. A ošetřit nebo cokoliv, že jo? Přesně tak. No. A pešky s tím nebudou, že jo? Takže s autem máš vybavení, máš tam lékárničku, máš tam nějakou výzbroj, výstroj. To znamená, není to jakoby házení ramen na lidi, kteří tam nemůžou ani na kole, ale je to prostě tak to prostě funguje. No. Jo, a tak co se týče třeba té kolonády zrovna konkrétně, my jsme tam projížděli taky víckrát. No, je to prostě v rámci prevence nějakého veřejného pořádku, že jo? Ne všichni jsou slušní, že jo, jdou se tam procházet, tam jsou i nějaký prostě, já nevím, různý, to řeknu prostě feťáci a tak dále, že jo. A těch hlavičkách a děláš tam prostě takovouhle kontrolu. No. Takže to jenom pro všechny. Já jsem si to myslel, nebo jsem to i věděl, nechtěl jsem. V tom nějak šťourat, ale tady máte přímo tak. Policisty, jak se to dělá. Je jako jasný, že těžko budou lidi potom někoho nahánět pěšky, když má třeba kolo. Nebo cokoliv. Pěší hlídky vím, že má asi městská policie. Jo, má pěšky, určitě. Takže to jenom, aby bylo jasno. A to platilo za jakýkoliv vlády, to je furt stejný. Asi jo. Takže tak. Potom, prosím tě, další věc. Ty jsi říkal, že jsi šel teda k psovodům. Ale já jsem šel od nového roku, od ledna, jsem šel k psovodům. No úplně jakoby to, já jsem tam do toho šel jakoby trošku nepřipravený, ale se bydlím v bytě, takže jakoby a s tím služebním psem to bylo trošku náročnější. Jakoby, no. Takže to neskončilo, ale ty ses nemohl prostě postarat o toho psa? Nebo to ne, to, to, jakoby, to ani ne, jakoby postarali jsme se, ale bylo to jakoby hodně časově náročný. Jasně. Jo, mě trošku posouvali i kurzy, protože tam to trvá hrozně dlouho, než člověk hotový, takže se přicházeli o nějaký peníze a v době dneska, že jo, to víš, inflace, že jo, všechno zdražuje, takže nakonec prostě nějakým způsobem jsem to jakoby odpískal a šel jsem jakoby na ten obvod, no. Já tady mám teda kluka, který ke mně chodí na soukromky, Martina Hrbka, a ten je taky psovod a ten dělá v Jiřicích ve věznici a taky říkal, že to není úplně jednoduchý. Je sice oddělený od těch vězňů, že chodí jenom okolo, ale taky jako ze začátku z toho měl jako hrůzu a bylo to těžký. Tak, vrátíme se k boxu. Pamatuješ si, jak dlouho nebo před jakou dobou si mě navštívil? Nemyslím, jako jak dlouho jsi tady nebyl, ty se teď přestěhoval, ale jak dlouho sem chodíš nebo jak dlouho? Hele, já jsem sem přišel, já myslím, že já jsem nastoupil k policii někdy 2017, to ještě úplně ne, já myslím, že někdy 2018. 2018. No, že to bylo nějak tak. A bavili jsme se, začal si boxem, viď? Začal jsem boxem, no. No, já jsem chodil, rovnou zmíním Luboše Černýho, chodil jsem do fitka tady v Poděbradech a tam měl David Závora, tam měl to MMA, tam začínal s tím.
Takže já jsem si tam začal na nějakých pár tréninků, ale přece jenom to MMA, že jo, je to tam různý styly, že jo, boje a tak dále. A moc jsem z toho neměl začátku, tak začnu prostě postupně třeba jakoby v tom postoji, tím boxem, takže jsem začal za tebou, a začal jsem chodit na box, vlastně jsem u toho jakoby zůstal, jenom jakoby u těch tréninků, že jo, kdy jsem žádný zápas neměl. A pak si přišel na to, na ty kruháče naše. Pak postupně na kruháče, tak jsem to jako kombinoval, pak byly vždycky období, kdy jsem měl víc kruháčů, pak jsem zase začal třeba na box, jo, na trénink a tak. Tady k tomu chci jenom říct, kdybyste nevěděli, ten cross training, co tady děláme, není klasický kruhový trénink, moc se tam ty cyky neopakujou, ale je to příprava, ze začátku to byla příprava jakoby k tomu boxu, taková rychlostní, silová, a pak se to zvrtlo a teď chodí vlastně lidi, kteří vůbec nemají s boxem nic společného, chodí se moučiny, takže je to příjemné určitě cvičení, cvičíme dvakrát v týdnu, teď úterý a čtvrtek, tak kdybyste chtěli, tak doražte. Já teda musím říct, že výborný je ten crossbox teda. Crossbox, to mě vždycky hrozně bavilo. Ano, tam je to vlastně tak, že spojíme vlastně boxování s tím, a to můžou dělat i lidi, kteří boxovat neumějí, to je jenom o tom tady si půjčit rukavice, prostě zaboxovat na pytel, jakkoliv prostě se spotit a potom se posiluje. Tak, ty jsi říkal, že jsi nikdy neskusil zápas. A proč ty, kluku, proč? No, protože já jsem sem chodil hlavně kvůli jakoby spíš jakoby spojení do té práce. Jasně. Jo, že prostě jsem se chtěl jakoby naučit prostě nejenom, co jsem měli tu základní sebeobranu v práci, ale i prostě nějakým způsobem jakoby jiný styl. Takže zápasy máš v práci vlastně. Takže já se snažím teda vyhejbat, jo, samozřejmě. Je s tím spousta papírování, takže když to nerozkecám, rozkecávám. Jo, takže jsem to měl spíš jako doplněk jakoby k té práci. No. Takže nikdy mě jako ani jsem sem nešel s tím jakoby úmyslem, že půjdu někdy zápasit, jo. No dobře, tak hele, hypoteticky zase, prostě jo, je to v každém díle to je stejný, jo, tohle to tam prostě musíme dát. Teď hypoteticky teda, jako ses teda rozhodl, že teda jdeš na zápas a chodíš, vole, máš namakáno, jo, a teď tamhle, jo, popatrně se podívej tam na tu stranu, popatrně, tam sedí za tou kamerou, tam sedí ten hypotetický soupeř, jo. Ty vole, pojď do něj, pojď něco mu řekne. Ty vole, rozsekám tě! Přesně, konečně, já jsem to tady říkal minule, že se mi to po 10. dílu zrušilo. Já jsem chtěl říct ještě nějaký sprostý slovo, tak to právě říkám. To ne, já tam vždycky dávám, že to můžou sledovat děti, tak jako ne. Hele, do 10. dílu byli všichni hrozně jako nabitý a potom to zašlo, někdo tam nahodil slušnou nějakou větu a od té doby to, tak konečně nějaký rozsekám. Takže to máme už výzvu, takže ten, kdo tam sedí a jako tak se připravuje, tak může vyzvat i tebe zase zpátky. Jasně. Přesně tak. Hele, ty teď jsi dlouho nebyl, protože se přestěhoval do Nymburka nebo bydlíš v Nymburce, že jo? A chodíš tam aspoň někam cvičit? Já to vím, ale... Jasně. Chodím k Oldovi Štefkovi, začínal jsem tam na Zálabí, ano. Já jsem měl totiž pauzu, jak jsem byl těch převodů, tak leden až březen jsem skoro necvičil vůbec, prostě, jo. Ale to jako hodně času ten test zabrat. A pak už konečně zase jsem měl volno, takže jsem začal prostě čistě fitko od toho dubna. A tak jsem chodil na Zálabí a on to vlastně přestěhoval na náměstí, což je tam teďka vlastně úplně nový fitko. Ano, tak mu fitko uděláme. Pořád se to jmenuje Viking Gym. Pořád je to Viking ano, Gym. Takže Viking Gym v Nymburce, přímo na náměstí, a tam je to obrovský, viď? Hele, je to tam velký, ale... Hele, je to větší, než to měl. Mně to připadá, že to je trošku menší, jo, ale může to být jenom nějaký optický klam, jo. Nebo je to minimálně stejný. Mně totiž přišlo to jeho fitko hrozně obrovský. No. Jo, co na to Zálabí. Na Zálabí to byla prostě pecka. Já bych chodil určitě, i když bych chodil, tak bych chodil určitě do Viking Gymu k Oldovi Štefkovi. Za první má skvělý vybavení, má teda stroje, které jsou od více firm, ale o to líp, protože to je jako fakt jako pro chlapy a pro ženský si myslím, že tam má hodně jako pásu. Ale dva roky už jako necvičím si tady jenom jako v tělocvičně, takže tak. Ale určitě bych chodil teda k Oldovi. Tímto zdravíme Oldu. Jo, zdravím. On si to stejně nepustí, tak já mu to budu muset poslat. Já až to tam potkám, tak mu řeknu, že jsme ho pozdravili. Přesně, že jsme ho pozdravili, se podívá, neřekneme mu kdy, aby to zhlídnul celý. Tak, to máme tohleto. A prosím tě, tam je to otevření, jak jako, to je o víkendech, pořád je to otevření.
Hele, ono je to otevřený pořád, to znamená každý den. A má nějaký pauzy. Děle, ale tím, že tam je teďka prázdninová otevírací doba, tam mají pauzu od 12 do 2. Jo, od 12 do 2. Ale, jinak je, ale pak, pak myslím, že až začne zase školní rok, jo, tak, tak to bude prostě non-stop otevřený od 8 do 9 asi. Jo, tam má nějakou. Slyšel jsem, že tam má fakt narváno, tak je to asi to je pravda, víš. Ale hodně, hodně. Ale je to asi daný těma prázdninama, že prostě teď jakoby, ty školáci mají prázdniny, takže chodí hodně cvičit. Já teda, jakoby dobře, že jo? Já teda musím říct, že jsem tam ještě nebyl. A to se omlouvám Moldovi a chodil jsem pravidelně do toho Vikingu i třeba jenom na kafe a že mě překvapilo, jako co tam chodí jako lidi, že opravdu, jako ty lidi mají o ten svět fitness zájem a je to dobře. Hodně, hodně, no. Hodně tloustem všichni a to tloustneme samozřejmě i my, kteří cvičíme, že jo, ale snažíme se to nějak zvrátit, ale ten běh... Vzal tmavý triko, to prej zeštíhluje. Jo, jo, to běh prej nezastavíš, se někde slyšel, no tak jako... No, asi ne, no. Tak jako uvidíme, no, uvidíme. Prosím tě, když takhle seš teď tady zase v klubu, neláká tě ty zase sem jako přijet, ty máš auto, ne, tak můžeš přijet. Hele, určitě, určitě. Já jsem sem i z toho Vimburka jezdil, jo. No, ale pak nějak člověk jakoby trošku ta motivace, přešel jsem znovu z minulý ty psovody, tak nebyl čas, no, tohle, jasně, no. Ale určitě se chystám, určitě no. Přijdu, takže no. Ti to tady jakoby slibuju a zaručuju, že se určitě stavím. Místo, to se jmenuje místo přísežené prohlášení. Tak, ano, ano, podepisoval jsem jich několik za život. No, vlastní krví. Ano, vlastní krví, to pak vyřídíme, to pak vyřídíme. Já teda musím říct, že já to mám jako asi možná i stejně jako ty, že jsem občas jsem třeba zašel do toho fitka dřív, když jsem fakt cvičil. A najednou mě to ty vole strhlo třeba na 2-3 měsíce, že jsem to chtěl dělat víc než ten box. Hmm. I když ten box jsem dělal pořád, ne s odporem nebo něco to vůbec ne, ale někdy prostě, jak začneš cvičit, tyvo, tak najednou se člověk nafoukne, to tělo natáhne vodu, se zvětšíš a řekneš si, tyvo, to roste, přesně. Pak seš nemocnej, zase spadneš a všichni ti obviněj z toho, že něco bereš, ale ono to je obrovský natažení té vody a to spadnutí je obrovský. A fakt jsem měl jako touhu, jako jenom cvičit a říkal se, já tady budu dělat tohle a pak se to zase zvrátilo zpátky. Já to mám jako i podobně, že jo, protože pro mě taková srdcovka, začínal jsem prostě fitkem, chodil jsem tam celý roky tam chodí. A teď zase, jak jsem chvíli necvičil, tak člověk viděl, já si tohle jsem spadnul, no, a palice, že jo, já jsi žubenej, ty vole, no, je to slabý, jo. Je to tak, člověk se takže, moc takže teď zase jedu jako hlavně to fitko, no, ale říkám, jako určitě si sem chce jako přijít, zase zacvičit, zaboxovat, jo, na ten kruháč určitě zajít. A... Člověk se moc sleduje. Je samozřejmě několik typů jako tréninků i v tom fitku, kdy prostě člověk je buď mohutný nebo vysekaný a nebo zhoustnou svaly, ale ta kombinace všeho je asi dobrá. Kulturisti z nás asi nebudou, viď? Už nám je dost, určitě ne. Už nám je dost, viď? Ale a ty ale nějaký masters, tam by jsme mohli. Jenže ty vás vidí občas kutky, jak oni vypadají. Mně je úplně hamba se slíknou někde. Ty šedivý frajery, ty vole, jaký mají pazory, to je mazec. Ne, tam je to hodně pak, že to víš, o té stravy a tak dále, já jsem na to línej, takže vyloženě já to mám takovou, jakoby prostě zaprý, jakoby takovou oddychovku to cvičím. No jasně, jasně. Hele, tady takhle nad tebou, vlevo nahoře, je tričko, poháru starosty, který tady pořádáme pravidelně. Přijdeš se podívat ty kluku? Určitě. A máš volno vůbec? Víš to? No nevím ještě, 4.9. musím se podívat. Doufám, že budu mít volno, musím se podívat do plánu, jak máme služby. Já teda chci říct, že policie nemá neděli. Ta policie je prostě pořád. Je jenom 124.7, jedeme furt prostě. Ano, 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 přesně tak. Takže určitě, když budu. Já vím, že jsme byli minulý rok, že tady byli s přítelkyní. A říkám, hele, tady dám tady pořádá gala večer, gala odpoledne, a to tak jdem se podívat na chvíličko, ne, jo, no tohle, že jo. Ale pak říkám, tak co jdeme, a ona, ne, pokujeme do konce. Jo, tak to je dobře. Takže ji vezmu a ona se na to bude těšit taky. Já samozřejmě dělám nějaký 3-4 akce jako do roka a musím říct, že ten gala večer nebo to gala odpoledne na tom náměstí je pro mě srdcovka, není to první, čím jsem začal, ale ty venkovní boxy se mi hrozně líbí v tom. Za první jsou zadarmo, takže super pro lidi, je sice samozřejmě problém sehnat na to peníze, ale pomáhá město, pomáhají sponzoři, je jasný. Ale co je na tom krásný, že vlastně, když to zavřeš někam do nějakého prostoru, tak samozřejmě tam přijdou, a to je úplně jedno, jestli to je venku nebo vevnitř, ale je to někde v prostoru, kam člověk musí někde dorazit, někde bokem, tak tam přijdou jenom lidi, kteří se na to chtějí podívat. Ale na tom náměstí je to opravdu o tom, že se tam setkají lidi, kteří ani nevěděli, že to tam bude, a buď to se jim to líbí, nebo ne. Samozřejmě já, jak
mě třeba ty lidi neznají, tak jako slyším, jak se baví a ty říkají, jo, já jsou blbý, ještě se mátě do hlavy. Z druhý zase říkají, že je to super a tak, takže pro mě je to jako úplně skvělá jako i řeknu reklama, nejenom pro boxing pojebra, ale pro ten box jako takový. A teď pozor, bude Česko proti Slovensku, takže to bude, se... To bude mezinárodní. Ano, bude to mezinárodní. Přijdou kluci z Nového Mesta nad Váhom. A přijde zase s přítelkyní? Určitě. To se na to těší. Jo, fakt jo. No, ale předtím nikdy nebyl. Byli jste v Nymburce na tom gala. To já jsem byl v práci. Takže jsem se jí ptal, jestli se tam ona šla podívat jako sama, ale teda nebyla. Takže nebyla, takže nebyla. Musím teďka teda 4.9. Hele, vyšlo krásně počasí, to děláme v květnu na Lodích na Labi. Vyšlo krásně počasí a když už mluvíme o těch akcích, tak já jsem to tady, myslím, zmiňoval, tak rok 2023 bude fakt veliký. Máme slíbenou a podepsanou loď Florentina, což je největší evropský hotel na vodě, který kotví v Praze. A musím říct, že tam horní paluba má 70 metrů na 9. Na tom bude stát ten ring, tam budou prostě místa k sezení, bude se rád koukat i z břehu a určitě to bude zajímavý. A přijďte se podívat. No tak to bude velký teda. To bude velký. Mám tam samozřejmě nějaký jako s nima plány do budoucna, nechci to ještě zmiňovat, ale bude to dobrý. Kamaráde, co ještě bys nám řekl? Řekl nám něco k životu. Něco k životu, hele. Chceš po práci? No tak jako, hele, teď dělám 24, takže teď je to dobrý s volnem. Počkej, jak to funguje? 24? Ale není to pravidelný, jo, je to prostě je v tom takový bordelický, jakoby. No jasně. Měsíce plánuje vždycky každý zvlášť, ten jasně. Máš nic pravidelného, takže no. 24, pak máš třeba, já nevím, útelež třeba 24, den volno 24, a pak máš zase další volno. Jo. Třeba týden potom máš volno a tak. To bylo 24, jakoby, to by bylo rozsekané úplně. Ale je to rozsekávka, no. Vlastně samozřejmě už člověk jakoby trošku padá na hubu, že jo, no. Pak záleží na tom, jakoby, co co kolik je oznámení, že jo, a tak dále, jakoby, co zrovna děláš. Hele, ono možná ale... lepší, když je víc práce, protože já vím, že když jsem dělal jako noční a nebylo do čeho píchnout, tak je jsem tak. Jako z toho byl jako špatný. Je to tak, jo. Takže tak. Lidi, když budeme vždycky radím jako práci, tak normálně zapalujte domy a střílejte do lidí a jezděte na červenou a tak. Radim bude rád, tak... No, ani do nikoho nestřílejte, prosím vás. Na červenou to snad je jedno. Na červenou to je jedno. Tak jo, ty kouku, hele, jak to uděláme s výběrem dalšího? Já samozřejmě nějaký plán jako mám. Napadá tě někdo, ty už tady dlouho nebyl, ty lidi docela otočili, tak necháme to na mě. Hele, nebo máš, to necháš plán, tebe, ale já jsem trošku jako přemýšlel. A uvidíš prostě, co, tak jak uvidíš ty. To záleží na něm, záleží na tom, že... Já mám jakoby víc men, jo? Spíš to jsou lidi, kteří jsem teďka asi už... Teď nechodí, ale když jsem sem chodil já, tak jsem chodili. No. Takže vím, že jsem hodně spároval z začátku a jmenoval se Tomáš Hrbek. Doufám, že to říkám správně. Hele, to si myslím, že není problém. Já vím, že se mu narodili, že má dvojčata. Tomáš, pozor, a to je... Tenkrát měl před prvním zápasem, já si to pamatuju, že... A to se hodí, protože on vyhrál taky souboj Československo. Jo. Protože kluci z Nového Města nad Váhom už tady byli dvakrát, teď jsme to postavili celý proti Slovensku a ty on tam tenkrát vyhrál. Jo, vidíš on tam vyhrál a bylo to na mého hostí, takže to se hodí. Takže děkuju za výběr. Takže takový tip, no. Ano, tak to je úplně úžasný a to jméno, co jsem chtěl, to zmíním příště. Je to prakticky jedno, protože tady ještě chybí asi 100 lidí, kteří tam nebyli, takže si myslím, mezi tím se další úplně... výběr je prostě velký samozřejmě, že jo? Přesně tak. Takže je to jednoduchý, je to krásný. Příští týden v neděli, nebo příští neděli se uvidíme s Tomášem Hrbkem, majitelem dvouchat. Dvojčat. Jednoho páru dvojčat. Ano. Aby jsme teď, aby nedostal od manželky hned do držky, že má někde ještě něco. Tak hele, závěrečný biceps. Ty krása, ty vás. Ještě jsem moc cvičil včera. Hele, mějte se krásně.